další sekvence upper body boxing. Tak postavíte se do širokého stoje, můžete s rukavicema nebo bez rukav. Dolní krytí, je to stop. Poslední 4, 3, 2, front punch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dohýbej do loket, tricep strany, 4, 3, 2, a double on the 2, přijďte squat, 5, 6, 1, 2, 3, podmoj na svět nohou, 5, 6, a dobíváme lokty, 1, 2, 3, 4, můj oblíbený link, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, a pick up girls, 1, woo, a plesk, 1, 2, 3, plesk, 3, woo, 4, ještě, 4, woo, 3, to je malo, 2, woo, a poslední, double, 1, 2, 3, 4, jsme dáky, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, keep on the main thrust, 2, 3, 4, vysoko ruce, vysoko, 1, 2, 3, 4, Zvedák, plesk, 6, těžiště nohu, vzadu pořád.
から続きいこうよ。
go, go.